Byl tam i Kuchtič a po 3/4 roce jsem se podílel na tom, že odešel do Slavie. On byl docela gólový, ale měl jako zvláštní pohyb, tak jako vypadal, jako že to na ligu jako nebude. Jako i tak jsme to hodnotili tenkrát, jsme říkali, to je těžký. To jako půlkrát byl tenkrát úplně odskočený. S kluky měl jako od malička problémy s kyčlem, takže jako ten pohyb jako taky není úplně atletický, ale dával dvakrát tolik gólů. Byl jako silný, rychlej, Kuchtič tenkrát ani nebyl rychlej. No a tenkrát tužovali jsme na káde a rozhodovali jsme mezi dvouma hráčema. Mezi Martinem Čáchou a Kuchtičem, jo. A ani o jednom jsme si nemysleli, že to bude na ligu. No a Kuchtič byl prostě šmejdík takovej. Jo, tak jako stahoval kluky prostě, hele, já nebudu chodit do školy, já budu se jenom věnovat fotbalu, prostě to takovýhle. Jo, byl takovej, no i netýmový, jo, prostě ani kluci ho neměli moc rádi. Tady jsme se nakonec rozhodli tak, že prostě Čáku necháme a Kuchtiče teda dáme do Slávy. Tenkrát